Saleme, dneska se to utkání předjímalo jako první vážnější soupeř, nebo první, opravdu ten soupeř z té první pětky, se kterým dneska budeme hrát, a my jsme ho zase vyhráli bez obdržení branky a celkem jednoznačným skóre 3-0. Jak jsi utkání viděl? Já myslím, že jsme na soupeře byli docela dobře připravený. Rozhod násob do utkání. Myslím, že když vedeme 2-0 na domácím hřišti, tak je to těžký pro toho soupeře, aby to nějakým způsobem tady otáčel. No. Kluci byli dobře připravený a jsem poděkoval za ten výkon, dneska to bylo fakt dobrý. Byly tam dvě střídání v prvním poločase, důvod? Důvod byl zranění. Jo. Tomáš Svalový a Tomáš Les tam měl nějaký kontakt, trošku mu to otejká, no, ten nár, tak doufáme, že do týdne snad bude v pořádku. No. Tak to byl ten důvod, to střídání. Udrželi jsme nulu, Jirka Švárc dneska převedl opravdu některý, famózní zákroky některý. Já jsem tam říkal Radimovi Trusenovi, že pro mě je neuvěřitelný, jako Jirka Švárc. Na to nemám slov. Nevím, proč tady není Wenger a nepřetáhne Jirku Švárce do Arsenalu, protože jsem viděl golma Arsenalu, co dostane za gol, a tohle by Jirka Švárc v životě nedostal. To, co tady předvádí ve 40 letech, to pro mě. To je prostě hlavní důvod toho, proč máme jenom jednu obdrženou branku na kontě. A jeho pracovitost a vůle za vítězstvím. Já jsem nikoho takového v životě nepotkal. Jsi rád za vítězství 3-0 nad Uhlnými sklady? No, tak po vyhlášení Roberta Lavici, jak jako jsou na nás připravený, tak jsem dvojnásob šťastný, protože proběhly nějaké SMSky, nějaké telefony, a jako tradičně s Robertem. A dneska to těšilo dvojnásob, protože 3-0 s tímhle týmem, který musím říct, že většinu těch kluků jsem trénoval, co tam Robert má, a musím říct, že předvedli výborný výkon. No. Bohužel neměli blonce Jirku Švarce. No. Salime, děkujem. Taky děkuju. Mějte se. Čau.